Ne, dobře, vážení přátelé. Nazdar lidi tady na Kaši a vítejte u dalšího videa na tomhle kanále. Dneska to bude unboxing, pojďme na to. Tak jo, vážení přátelé, a dneska nás čeká poměrně docela dost brutálně těžký balíček. I docela brutálně velký. A nenechte se zmást tím, že je na tom napsáno alkohol.cz. Alkohol v tomhle balíčku rozhodně není a velký ty, když děláte airsoft. Vážení přátelé, každopádně, není důležitý, co je napsaný na krabici, ale co je v krabici. To je poetické, něco jako o duši. Každopádně, aby to bylo oduševnělý, pojďme na ten unboxing. No a samozřejmě, než se pustíme do tohohle z toho dílu, tak zase jako vždycky bych rád poděkoval našim sponzorům. A to je Pat a Matt, kteří mě naučili, jak se chovat k nářadí a co dělat a co nedělat. Každopádně, teď vážně, kdybyste, a já vím, že to říkám pro ty z vás, co koukají na začátky dnešního kanálu, vím, že to říkám často, omlouvám se, ale mluvím k těm budoucím z vás. Kdybyste na tohle video koukali, když už máme členství, tak určitě budu mega rád, když ho zvážíte. Je to podpora tohle z toho kanálu, protože z těchto těch videí není žádná finanční odměna z reklam a tak dále. Všechno si to YouTube bere pro sebe, protože tohle je obsah, který většinou na YouTube neúplně rádi vidí. No a členství je právě šance nebo způsob, jak mě podpořit v tomhle tom, co dělám, a abych pro vás mohl dělat další podobné unboxingy, podobné videa a tak dále. Takže budu mega rád, když to zvážíte, nebudu tím tady zdržovat, pojďme na ten unboxing. A bude to, vážení přátelé, takže Fikenzi a Jagute. Mimochodem, tohle je od fanouška Adama. Adam, myslím si, že sleduje tyhle ty videa, a Adam je něco jako můj dodavatel airsoftových věcí. Ne, vážně, on rozprodával svoji sbírku airsoftovou a díky němu mám docela zajímavý kousky, na který se můžete těšit. Každopádně, tohle je jedna krabice od něj, no a děkuju, Adame, zdravím tě. No a pojďme se podívat, co je uvnitř, protože já už popravdě nevím. Vím o jedné věci, která tam je určitě, a ta se airsoftu úplně netýká, ale tak je tam, měla by tam být, pokud se nepletu, tak si ji ukážeme, ale zbytek by měl být airsoftový. Takže pojďme na to, pojďme se podívat, co máme uvnitř tohoto balíčku. Papír! Dobře. OK. Tak, kromě papíru, tady máme, kuličky. Kuličky, vážení přátelé, spousta kuliček BLS-kový. Mimochodem, spousta z vás by BLS-ko doporučovala jako výrobce kuliček, takže velice cool. Pak je tady PBS a pak je tady PMS, ale to bych sem netahal. Tak, pak jsou tady, tohle to vypadá na tracery. Tohle to vypadá na tracery, což jsou kuličky, které jsou nasvětlovací. A máme tady zelený, máme tady červený a pak tady máme ještě něco dalšího. Tohle to jsou 02. Krásný, nádherný, úžasný. Tak, potom tady máme další kuličky. Tohle jsou vlastně zbytky kuliček, který Adam měl. Tak, a tady to jsou zase, to jsou heavy. Ultimate heavy a bio kuličky. Nice, ale nevidím tady, jo, 0,4 dokonce. OK. Dobrý. Různý varianty kuliček se nám budou velice, ale velice hodit. Takže to jsem velice rád. No a abych tady nezdržoval kuličkama, tak pojďme ještě projet další kuličky. Máme tady Mad Bull kuličky. Ne Red Bull, ale Mad Bull, tohle to bych nepil. A tohle to jsou 0,43. Ty brďo, ale jako je to znát ta váha, když to srovnám s normálníma 0,2. Pak jsou tady další kuličky, a tohle to jsou Bio 0,3, takže PBS. No a tím už by kuličky snad měly končit, nebo ne? Nebo ne? Tak, pojďme se podívat, co máme tady. Tohle to vypadá na nějaký. To není popruh, vážení přátelé, to je něco mnohem zajímavějšího. Tohle to totiž vypadá na. Yes! Hej, tak to jsem mega rád. Lichter. Tohle to je nasvětlovací tlumič, právě na ty nasvětlovací kuličky. Tohle to, když si našroubujete třeba na pistoli nebo na samopal, tak když tím projetí kulička, a je to samozřejmě nabíjecí, pokud se nepletu, tak tady se to stačí takhle odšroubovat. Tak, a tady můžete nabíjet. Má to normální mikro
USBčko a když to nabijete a projetí tím kulička, tak ono to blikne. Ono to na tu kuličku blikne a nasvítí to. Tohle je jeden z těch delších mimochodem. Slyšel jsem o tom, že jsou lepší kratší, protože vám tolik netíží hlaveň a u některých pistolí, když zatížíte hlaveň, tak to bude střílet trošku níž. Ale to je, myslím si, úplně zbytečná obava tady pro mě. Mně se líbí, že na to je i takovýhle krásný pouzdro a rozhodně, vážení přátelé, někdy v dohledné době tohleto vyzkoušíme na video. Takže to se můžete těšit. Co je tady dále? Pak je tady nějaký battle belt. To je pásek. Na myší ocásek ne, ale je na něm pouzdro na pistoli, nějaký univerzální Viper. Ještě něco, je tady ještě sumka na zásobníky. Já si ho zkusím oblíct, nejsem si jistý, jestli mi bude úplně sedět. No, actually mi docela sedí. Nevím, jestli to uvidíte, asi až sundám tu krabici. Každopádně Battle Belt je super a můžu si tady prostě dávat takhle pistoli. No, viděli byste to, kdyby tady nebyla ta krabice, takže pojďme s tím pohnout. Co tady máme dále? Pak tady máme, rukavice. Tyhle ty mají zpevněný klouby. Ty brďo, normálně. Vážení přátelé, jestli nedáte like na tohle video, tak se vám nebude dařit dneska. Já vám nevyhrožu, nebojte se. Tak, pojďme si oblíct i tohle, i tuhle rukavici. Sedí mi poměrně docela pěkně. Nevím, jak je to s velikostma rukavic, ale tyhle mi sedí, takže cool, nice. A ještě tady mají nějaký větrání na prsty. Cool. Jsou to tyhle ty bezprstový, asi je to lepší pro manipulaci s kohoutkem, nebo se spouští a co jít k tomu říct, no. Dobrý, super. Koukám, že tady máme ještě ale další rukavice. Tyhle ty budou, tohle to jsou celoprstový, takže to je víc na zimu, aby vám nemrzly prsty případně, anebo abyste si chránili líp prsty od zbloudilých kuliček, že když vás do prstu někdo střelí, tak vám to nic neudělá samozřejmě, ale který se mi líbí víc, možná spíš tyhle ty. Každopádně je dobrý mít varianty. Tak, co dále tady máme? Pak tady máme Devil kuličky, ASGčkový, 0,3, Diamond Grade, vážení přátelé, Diamond, Diamante. Dobře, nice. Líbí se mi, že máme různou variantu, nebo variaci kuliček, takže já je potom budu moct různě testovat. Pak tady máme co? Pak tady máme další kuličky, ale tyhle ty možná budete znát. Tohle jsou Novričovo. Novrič je youtuber a výrobce airsoftových zbraní. A on právě proslul tím, že dělal takový ty sniper záběry, jak z toho jeho scopecamu letí ta kulička přímo do nepřítele. No a on právě vyrábí vlastní sniperky, spoustu dalších věcí. Mimochodem, možná se do budoucna i dočkáte na tomhle kanále nějakého videa s Novričovo zbraněma. Každopádně Adam právě nabízel i Novričovo kuličky a ty jsem tam samozřejmě nemohl nechat. Takže to jsou 0,4 bio sniper kuličky. Mega nice! Tohle co jsou echte kuličky. To nejsou vaše klasické masové kuličky, vážení přátelé z IKEA. Tak, pak tady máme Ghost šátek. Ty brďo, docela bombardiák. Víte co? Já si to obleču hned sem tady. Tak jo, vážení přátelé. Docela hustý. Každopádně, pak tady máme ještě jednu věc a to je takováhle vyloženě kukla. Ty brďo, dobře, tak zase postojím modelem. Tak jo, vážení přátelé, takhle to vypadá. No a víte co? Já si to tady nechám na zbytek tohoto videa. Ne? Tak takhle. Ne, taky ne, dobře. Dobře, ok, jdu si to sundat, hned jsem tady. Tak jo, pojďme pokračovat a ještě tady je pár věcí. Tak. Jejda! Dobře. Tady má, ježiš, to hrozně, ale hrozně pronikavě šustí. Máme tady další Novričovo kuličky. Další Novričovo kuličky. A další Novričovo kuličky. Tohle jsou 0,46, to je výrazně těžší než ty ostatní. Ok, nice. Vážím přátelé, konečně mám možnost v ruce přijímat Novričovo kuličky. Nice. No a pak tady máme ještě další Novričovo kuličky, 0,46 a další Novričovo kuličky, 0,46. Vážím přátelé, já bych řekl, že mám nábojů, že bych mohl jít střílet. Mohl bych. Každopádně máme tady ještě jednu poslední věc. Tak. A tato krabice už může jít stranou. Tak, můžete si konečně prohlídnout můj pásek. Krásný, nádherný. Dokonce si tady do něj můžu
nandat zbraň. Halo, zaostří mě. Tak, vážení přátelé. Dobrá, tak. Takže já si to tady nechám. No a poslední věc, kterou jsem od Adama měl v tom balíčku, chtěl jsem říct dostal, ale nedostal, koupil, tak je... Tohleto. Nanolíf světla. On mi nabízel do studia a já jsem si říkal, že bych je možná někam využil. Nejsem si ještě úplně jistý kam. Každopádně jsou to takovýhle trojúhelníky, který můžete k sobě potom přidělat. Nějak, nějakýma spojkama, předpokládám, že to nějak půjde a vytvořit z toho nějaký zajímavý design. Takže nice. Jsou to takový ty cool světla, který můžou svítit barevně a tak dále a tak dále. Je to taková fajnovka a dal mi na to zajímavou cenu, takže jsem do toho šel. Každopádně, to bylo z toho balíčku všechno. Já mám fakt zásobu kuliček, že nebudu vědět, co s nima, ale vážím přátelé, já řeknu tajemství. Já vím, co s nima. OK, cool, zajímavý balíček. Dneska tady bohužel nebyla žádná zbraň, ale měli jsme tady velkou zajímavost, třeba tenhle ten nasvětlovací tlumič. Takže s tím bude ještě sranda, vážní přátelé. No a s touto bombou se pojďme pro dnešek už rozloučit. Ne, dobře, vážní přátelé, aby vám to nebylo líto, že dneska nebyly pistole nebo zbraně. Pojďme vyzkoušet tu, co jsme měli v předchozím balíčku, odkaz na unboxing, kde jsme ji rozbalili tady. No je to R28, 1911 Colt. Pojďme, nabil jsem si tam kuličky. Pojďme vyzkoušet, jestli střílí. Nice, vážím přátelé. Tak jo, to by bylo ale už pro dnešek opravdu, ale opravdu všechno. Já se s vámi pro dnešek loučím, mějte se krásně, užívejte zbytku dne. No a kdybyste chtěli, tak třeba mám ještě nějaký další video na svém kanále, můžete na ně mrknout. Kdybyste neměli odběr, tak ho můžete nahodit. No a kdybyste mi chtěli ještě pomoc o něco malinko víc, tak budu rád, když tohle video třeba sdílíte s vašima kamarádama. Takže tak, mějte se krásně, já se s vámi loučím a čau.